dráhy, do stanice Řežíšov, odjezdem 12 hodin 38 minut přijede na kolej číslo 5. Východu použijte výhradně úrovnivé přechody. Thank you.
a vysvítou a společní kvalitné osobní věci. Měší vlak číslo 91 0 hlavně 9 do Brastě, České dráhy, ve stanice Krakovů. Vysvítne 17 hodin 16 minut, přijede na kolej číslo 2. Vlak se vykončí. Východu zkoušíte výhledně úrovně Čechovice.